Tak zdravím, keteráky. Takže já jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak tavit lampový zesilovač. Myslím si, že dost kluků o tom moc neví, takže se na to podíváme, co je tavit vstupní elektronku. To znamená, tady mám hlavu 1,5 W. Z té hlavy mi to jde tadyhle do toho radaru, jo. Software mám tady na monitoru, takže se mi to všechno sem nevejde. A co je tavit? Já vám teď ukážu jenom čistě elektronkový zvuk, to znamená overdrive, že nemusíte kupovat nějaký drahý multiefekty. Je to minimalistický zapojení. To znamená, tohle to mě vyšlo bez nějakých 200, 4000. Tady ten priam mám ho celý překopaný. Už jsem to v jednom videu říkal. Tady mám hlavu. Měl jsem ji udělanou na 5 W, ale na bytovku je to ten výkon opravdu velký. A když stavíme ty lampy, tak musíte do plného výkonu, že jo? Takže ten výkon je zbytečně velký a pak se tam musí dát alternátor, to je srážet ten výkon na nějakou přijatelnou mez a z toho výstupu já to pouštím do té simulace toho radaru, to znamená simulace kabinetu. Takže se podíváme na to, jak teda tavit tu vstupní lampu. To znamená, tady mám takhle čistý zvuk, to znamená, mám to otevřený úplně naplno, mám to tak nějak nastavený, aby ten doprovod nebo ta doprovodná kytara tam byla nějak. Se používám hodně tu clonu a volumen. No, takhle je čistá. Tady na tom radaru mám vlastní presety nastavený, protože ty tovární mi nějak nevyhovujou. Takže já jsem si tady udělal vlastní. Tak aby jsme se k tomu dostali, takhle jsem chtěl ukázat, jak mi to zní, když mám jenom bez toho overdriveu tady lampovýho, tak mi jde čistý, jo. Ten nás teď momentálně nezajímá, ale chci vám ukázat, že když si tam nastavíte čistý zvuk, proto je lepší, když máte dvoukanálovou hlavu, to kde máte zkreslený zvuk, protože tady to je zkreslený zvuk z maršálu, jo. Původně teda, já to mám překopaný. To mám udělal opravdu na tvrdý overdrive, to maršálu je to takový spíš crunch, jo, než abyste na to hráli nějaký legáta, jo. Proto oni se k tomu musí koupit nějaký nakopávátka, že jo, nějaký overdrive nebo distorcion, jo, abyste tu lampu nakopli. Tadyhle, já to mám předělaný, tak tady máme nějakou tonovou clonu. A ta tonová clona vesměs má nějakých 15 decibel mínus, což je hodně. A já tady, jelikož teda ty trable já moc nepoužívám, protože ty trable nám spíš jako ten zvuk roztřepí, tak já tady na těch trablích to mám překlestěný a slouží mi jako gain tady do toho preampu, abych mohl přebudit tu první vstupní lampu, jo. No, tu první lampu, už tam měl kytaru, tak to jde na tu první říšku. A já tadyhle to trable mám udělaný vlastně jako gain. Jo, já když ho tady takhle teď plně vypnu, to zapnu. Jo, že někde na jednu třetinu toho
toho mástru. Mám udělaný tak nějak stejný výstup, už mám i tu hlavu úplně naplno, jako s čistou kytaru. Ale... je vidět, že nám to docela dobře zní. Tadyhle na tom prvním gainu, na tom druhém stupu té lampy, mám 10 nano na volume, na tonové korekci mám taky 10 nanofaradů. Tadyhle na tom gainu mám taky 10 nanofaradů, že to nemusím vytáčet úplně doplná, ale jak už jsem jedno video vysvětloval, dávám tady nějaký, tady stačí nějaká 1/3 a už to začne boostrovat. To je proto, že tím kondenzátorem mi prochází ty vyšší frekvence, které já chci. Jo? Protože většinou na tom ekvalizéru tady, na té tonové sloně, on to není ekvalizér, to tonová slona de facto, tak se tam hrozně špatně nastavují ty frekvence, kterými chceme. Já teď vypnu ten radar, abyste slyšeli, jak nám to zní bez té simulace toho kabinetu. Jo, máme bypass. Vidíte, nic moc. Zaplu. Takže já si tam dám ten můj preset. To vypnu. Ještě můžeme si trošku přidat. Už mi píše, že je přebuzený. Tak, my jsme se k tomu dostali. Takže teď, jelikož já budu chtít přebuzovat tu lampu, teď mi jde overdrive čistě jenom tady z toho preampu lampovýho. Jo? Teď nepřebuzuju tadyhle tu vstupní elektroniku. Jo? Basy mám naplno, i středy mám naplno. Jo? Jo, dám tady naplno úplně drive. Dám tam minimum basu, ty středy nějak na trojku. Tady mám nějakých třetinu basů, ani ne, 25, a ty středy na nějakých 3/4, jo. Vypnu ten radar, abyste slyšeli, jak to bez toho radaru zní. Zapnu radar. Trošku jako to komprimuje. Jo, bez toho radaru je tam slyšet takový ty frekvence, které tam nepatří. Jo. Ještě dám plný trable tady. Thank you.
Takže teď, jakož teď chci přibuzovat tu elektronku, dám si tady nějakou třetinu gajnou. Teď musím tadyhle si to stáhnout aspoň na půlku, protože tam mi pojede doplný ta vstupní elektronka, takže bude limitovat. A teď si tady zavřeme veškerou tu korekci, kterou tady máme od výrobce. Dám si naplno tadyhle ten master. Pro mě je to teď master, jo, jako na běžný zesilovači. A vytočím naplno ten gain. To znamená, to, co mi ty elektronky zesílí a volimitujou, tak ten velký signál napěťovej vypouští na tu vstupní elektronku. To znamená, já když překlestím tu tónovou korekci, tak z toho výstupu mi jde nějakých možná 8, já jsem to neměřil, 8-10 voltů střídavých. A jakmile já zapojím tu korekci, tak mi tam jde jenom nějakých 1 volt, 3 čtvrtě voltu. To je hrozně málo. Jo. To znamená, když to koupíte takhle továrně, tak nenatavíte ten další zesilovač. Protože už samotná ta korekce, ta má útlum nějakých 15 decibel, jo. Což je hodně. Jo. Takže já tady, to trable mi tady slouží vlastně jako další gáň. Takže teď chci ostřejší zvuk do metálu, jelikož já mám tady zase to volume překlestěný těma 10 nano. To je takový standard, co se dává do takových ostřejších distorcionů dostupu. Tak si tady dám, čím méně, tím ostřejší budu mít zvuk a tím víc tady budu přidávat, tím budu mít ostřejší zvuk. Jo. Když to vemu a stáhnu si ten master, mám to zase naplno, nějak to srovnám do té původní hladiny. Slyšíte, že to najednou má hustší, tlustší ty středobasy. Jo? Teď ho vypnu, jak nám to tady bude ta čistá kytara znít. Dám naplno všechno, protože na tu čistou kytaru můžeme. Mám hlavičku úplně naplno puštěnou, jo. Teď to zase zapnu, musím to, protože když teď to, vám to ukážu, jo. Teď když si to zapnu. Mám to všechno. Tady si nechám, abych měl ostřejší zvuk. Už je to přeforzírovaný, jo. Takže ta vstupní elektronka, teda ta výstupní elektronka nám teď dělá problém. Není to to, že teď bych přebuzoval ten radar, nebo bych přebuzoval odposlechy, ale teď mi přebuzuje tu poslední koncovou elektronku, která vlastně je připojená na trafu. A to trafo my přesytíme, proto je to takový, že se tam převaluje ten tón a nemá žádnou dynamiku, jo. No, nemá dynamiku. To takový opravdu hodně špatný. Teď to vemu a dám si to na tu půlku. Najednou ten tón se vyčistí, jo. Dám to zase naplno. Už to začíná i trošku brumit, jo.
Takže já použiju ten desetinanový kondenzátor, který mi překlestí to napětí toho potenciometru a jde mi víc teda přes ten kondenzátor ty frekvence, kterými chceme pro tu kytaru. Teď si tady budu ještě na té kytaře štolovat, jak chci mít ostrý zvuk. Jo. Si to tady dáme nějak naplno, jo, teď mám pro mě gain, jo, gain jedna mám naplno, jo. Pokud budu chtít trošku basy, tak si tady stáhnu ten master. Přidám si tady, většinou okolik stáhnete tady, přidáte si tam. To zase uděláme obráceně. Jdu nám i máme to takový, jak já říkám, kamenný. Takže trošku basu si dáme. Utáhneme si trošku tu tónovou clonu. Když si zavřu úplně tu tónovou clonu, odevřu na plno volume. Zase si trošku ubereme trošku ty basy teď. A malinko teď si budeme přidávat, protože máme trošku zastřený. Jdu a trošku si povolím tu tónovou clonu a půl si tam přidává vejšky, konturu toho tónu. Beru si volume, dám si tam trošku vejšky. Jo, mám nějakou trojku tadyhle na tom volume, jo. Já si trošku přidám basy. Si volumem přidám basy, utáhnu si to novou korekci. Teď si tam zase dám vejšky, že vezmu tu po volume, dám si tam nějakou třetinu a povolím si tu tonovou korekci, budu to mít ostrý. Jo, zase utáhnu, dám víc volume a budu mít zase basový, jo. Jo, takže takhle se dá přebuzovat vstupní elektronka. Říkám, já to mám všechno předělané, že já vlastně tady trable mám jako první gáň, jakoby tady toho, tady té hlavy, jo. Tady já mám klasický drive, pracují mi tady ty dvě, to znamená, já když chci kolem 6 kHz to stáhnout dolů, tak vemu ty trable. A ty trable mi vlastně překlestí ten odpor, který je na té koncové lampě, jo. Znamená, tady nemáme trafo, na té koncové pracuje se společnou katodou a ta vede tady na tu tónovou clonu, jo. A tím, že ho tam vemu a utáhnu ho k zemi,
tak mi odfiltruje někde kolem 5-6 kHz, jo, takový, jak jsme tam slyšeli, jaký to, ta drátěnost toho tónu, jo, že jako je roztřepený, já říkám. Jo. Takže když chci trošku vejšky, tak si tady povolím jenom ty trable a basy mám úplně naplno. Buď je můžu stáhnout, oni trošku zase mi kolidujou s tím vstupním signálem z té lampy a trošku mi odstraní ty basy, že to bude hodně ostrý. Jo. Už tam mám méně těch basů, jo. A zase naplno ty basy. Má to do bluesu takový jako silnější tělo, jo. Takový ten tembr toho tónu je takový krásně do těch třech harmonických. Jo. Si pustíme, když budeme chtít hrát pravá, levá. Budeme chtít ještě hodně ostré, tak si tam dáme. A když si uberu na tom gainu, aby mi přes ten kondenzátor šel ostřejší zvuk. Musím si přidat trošku tady gainu, protože proto. Ostrej takový spíš do hard rocku nebo do metálu, jo. Takže jenom na tyhle dvou mašinkách vidíte, že se dá pěkně nakroutit ten zvuk, nepotřebujete mít nějaký chceto práci. Jo, jako já používám někdy, když používám dva zvuky někdy, tak mám tady takovýhle opravdu levnej, když to řeknu lidově, sráč. Jo, který lidi buď ho teda vychvalují nebo ho haní, ale ono jde o to, že tady ta limitace toho signálu není klasicky dělaná na antiparalelních diodách. Jestli někdo se v tom vyzná, to jsou proti zemi dvě diody otočený, anoda, katoda, obráceně, jo? A nebo je to v signálové cestě, jo? Že to integrované obo, tak se dává do zpětní vazby dvě diody, které ořezávají ten signál. A tady ta mašinka, proto já ji používám, se chová jako přebuzený transistor. Jo? To znamená, tam dochází k limitaci na napájením napětí, nedochází k limitaci na diodě. To znamená, přebuzuje se ten integrovaný obvod a on má trošku jiný charakter, než když to děláme na diodě. Jo? A ta dioda, když ji přeforzujeme, tam pustíme větší proud, tak ona vlastně tam dochází k té komutaci, jako dochází, když přeforzírujeme tu výstupní lampu, tak to trafo nám začne komutovat, ono se zahltí a ten signál prostě je jak bláto, jo. Není výrazný, nemá konturu, nemá akcent, jo. Takže proto to používám, že tady není žádná antiparalelní dioda, že tady nedochází ke zkreslení, omezování toho signálu diodou, jo. Tady je to omezování přesně tak, jak funguje přebuzení nebo limitace nějakého operačního zesilovače nebo to, co děláme na té lampě. Jo. Akorát jsou tady korekce udělány, kde ve zpětní vazbě se to filtruje těma kondenzátorama, jak já to dělám na té elektronice, proto to používám. Jo.
ale musíte vědět, co tam kroutíte. Já to vidím z té technické stránky, já to vidím jako schéma na papíru a vím, kde co já mám kroutit. Jo. Jakou možnost tam mám, když to kroutím, co tam dělám. Jo. Vy nevíte. Vy to vidíte, no, že tady vidíte trable, basy, ale já vím přesně, co tam dělám. Jo. Technicky vím, co tam dělám, když tam kroutím ten zvuk. Jo. Tady je to dělané klasicky, že na tom integrovaném obvodu ve zpětné vazbě jo, jsou dané dvě diody. Jo. Takže to je to klasický overdrive, který koupíte a všechny tady ty overdrive jsou dělané na stejný kopyto, akorát tam máte jinou tu tónovou co nebo jinak tu korekci udělanou, jinak všechno je to na stejný kopyto. Buď tam, jak tam záleží, jaký je tam vstupní kondenzátor, tak už jsem o tom mluvil s tou kytarou, protože já si tam dávám ty kondenzátory, těch 10 nano nebo 15 nano, jo. A většinou dělám, že dám třeba 10 nano, jo, jako integraci a pak dělám derivaci, že na jednom kilu odporu dám za něj kilo odpor a ještě udělám svod třeba 5 nano, jo. Takže dělám takovou pásmovou propust, jako když se dělá třeba výhýbka na reproduktorech, jo. Tak něco podobného, já si takhle dělám ty vstupní derivační členy, kterým já si vlastně pouštím do toho koupeného aparátku pod tom upravený vlastní signál, jo. To je možná tím, že já jsem ty zesilovače a ty boostry stavěl nebo overdrive distortiony, takže já to mám všechno, tento všechno já mám předělaný, jo, to vůbec s tou výrobní platformou, kterou oni prodali, vůbec nesouvisí, protože když jsem to koupil, tak jsem byl akorát lidově nasraný, protože to byl hrozný zvuk. Když jsem to pustil do lampáče, tak vůbec to chrochtalo a všechno možný to dělalo, jenom to nedělalo to, co by to jako ten preamp zesilovač měl dělat. Jo. Takže 27 minut tady máme nahraných. Myslím si, že asi to nějak ukončím. Já jsem vám jenom předvíc, jak pracovat s tou kytarou, jak pracovat s lampovým overdrivem. Po případě, když něco podobného si koupíte, ať vám to nějaký zkušený, nebo bych to možná vám mohl udělat i já v kamarádství. Jak si takovýhle lampovou mašinku předělat. Jo. Ona se dá i vyrobit na koleně. Jo. Já jsem někdy teda před nějakými 15 lety dělal na LC82, jsem dělal boostry a dělal jsem to na nízkém napětí na 12 V všechno. Jo. Ale to žavěně je nejhorší, proto jsem to zdal. Protože když máte obyčejný overdrive a musíte ho žavit, jo. Tu elektronku musíte žavit, tak potom je lepší opravdu něco takový, že tam dáte jednu devítivoltovou baterku a hraje to taky. Jo. Zase oproti té elektronce, když jsem na tu LC82 na to postavený ten booster, tak jako třeba poslouchám ty nahrávky moje staré, tak ten zvuk byl úplně o něčem jiným, mělo to tělo. Jo. Ten tón, jako vám ukazuju, má tělo. Já si ho tam nastavím. Tak chci, jo. Má tlustý tón, jo. Bluesový tlustý tón a můžem si tam naladit, je takový ten metálový zvuk, hardrockový, jo. Dřív se na nic jiného nehrálo, používal se akorát Jim Hendrix používá nějaký distorcion, já tady mám taky vrch pedál, ten málo kdy používá, na celý jeho šlapat, ale jinak na těch lampách. Hlavní je, že když si tam dáme opravdu maximální overdrive, který bych chtěl získat na nějaký, jako jsou ty zoom metály, jo, zóna metal, to když vytočíte a chcete takovýhle zvuk, tak já vám ukážu, abyste hráli ty tappingy, jo, pravá, levá, tak to tak hučí, že by šumu vybrali se na to nedá hrát. To vám vyskakou repráky normálně z reprobedny. Jo. To prostě to je o ničem ten zvuk. Ale dělají tomu na YouTube reklamu, lidi to kupují, no, ale prostě pro mě asi jsem už konzervativní starší osoba, ale pro mě to nemá úroveň, jo, protože
Já když je cvičím, já chci, když teda hraju legáta nebo něco, aby ten zvuk byl kvalitní a nebojoval jsem s nějakým brumem a šumem. Jo. Vidíte, že já tady mám šumovou bránu a nemám ji vůbec zapnutou. Vůbec. Tak já prostě tady takhle zapnete šumovou bránu, já ji nemám. Mě to nehučí. Až když potom vezmete metazóné, no tak při takovémhle zvuku. Tak vám vyskáčou jepráky, protože to je samý hun. Jo. Hun se píše, že tam je brum a šum. Jo. Toho, jak se říká, užitečného signálu je ten 27, 27 decibel. Máte 102, 100 decibel mínus, jo, a těch 70 decibel pod úrovní toho signálu, který je definovaný jako úroveň do každého běžného, ať je to MP3, nebo to je jedno, jakýkoliv standardní přehrávač, tak se dělá 0 decibel, to je žádná celá 75 voltů, je výstup. To se dělá z mixu, jo, nebo z předzesilovače mikrofonu, měl by tam mít žádná celá 75 voltů, jo, necelý volt, 3 čtvrtě voltů. Teď si vemte, že na tu úroveň 3 čtvrtě voltů vy tam máte pod jenom 27 decibel. To je hrozně málo. Chce to aspoň minimálně těch 47-50 decibel pod. Jo, ta hladina toho hluku a šumu. Protože když to potom zvednete na 1 volt, tak to je o ničem, ten zvuk, ty kytary. Takže asi tak, já to zkrátím, vážený. Ať vám to hraje, chtěl jsem vám jenom představit, jak tavit lampy. Jo. Takže ať vám to hraje a někdy příště.